Takže teď se ke mně dostalo, že mě vyzval na zápas Jindra z Princezny Zemlejna, teda ten Zbyněk z Love Islandu, sorry, já se vás trošku pletu. A když jsi chtěl se mnou zápas, mohl to říct úplně normálně a ne tam psát něco prostě o holkách, když sám si v Love Islandu vlastně tvořil nějaký pár a přišla tam nějaká holka a hned se na tu holku vysral. Tohle mi přijde lehce pokrytecký a lehce zbytečný do toho jako vůbec zatahovat. Druhá věc, ty říkáš, že asi vydám lehký soupeře, ale ty si mi sám psal, že jsi trojnásobný mistr České republiky v judu, pokud se nepletu, takže, a to nemluvím ani o tom, že jsi o dvě váhovky podle mě těžší než já a o hlavu vyšší a to je jedno. A jo, a proč tvůj kamarád chce zápas s freescootem, když je to tak lehký soupeř? To mi taky jako úplně nedává smysl.